Tak jeden rychlo návod na rychlo roušky. Mám plátno, dám si ho takhle, si přeložím dvojité a jedu, potřebuju čtverec 20×20 a já si jich rovnou takhle naskládám několik, přibližně. Si nastříhám všechny a mám takhle na jednu roušku jeden připravený obdélník. Potom bych správně měla všechno založit, začistit a podobně, ale z důvodu úspory času a i toho, že ta rouška není jako na věky, tak si to jenom založím. Trochu víc. Tak, tady druhou část k tomu. Tak. Zase můžu si rozkreslit ty sklady, udělat si šablonku přesně, anebo to vzít trošku od oka. Takhle připravím. Tak přežehlíme. Kdo má overlock, tak tady projede na overlocku, čím si to i hezky zastřihne. Kdo nemá, vloží rovnou do proužku, který pak bude zároveň na zavázání. Tak, proužek z úpletu nebo ze starého trička, zhruba 2-3 cm široký, tenhle je asi 40 cm dlouhý, to bude až tam. Tak, buď mám začištění to na tom overlocku. On se mi ten proužek začne sám takhle jakoby i točit, tak takhle ho tam vložím tady a takhle prošiju. Když nemám začištěno, můžu to i tak, takhle rovnou prošiju cikcakem. Tak, takhle zatáhneme, z proužku se stanou víc šňůrky. Tak, tady máme prošitý cikcakem, tady je to vidět hezky, jsme to udělali bílé. Tak, dáme. A rouška je na světě, tady ještě pozor. Tak, tady má tu kapsičku i na vložení nějakého kapesničku nebo filtru. Tak, tohle zatím nejrychlejší způsob, na který jsme přišli.